Hele, nezapomeňte je zvedat při skládce, jo? Tak jedem. Zvedněte je nahoru. Podpora. Podpora, Eliško. Co máme v útoku za jediný úkol dneska? Máro, podporovat, tak dělej, podporuj. Eliško, podpora, podporujte ho. Kdo má balón, musíte jít za něj. Davide, tak jedem. Eliško, a rozběhni se třeba. Zkus to jednou sama. Alexem, podpora. Podpora.